Barça is not just a fashion. Svět Formule CZ, internetové zpravodajství o Formule 1 a Formule E. Čau, Cabi, zdravím diváky, buonasera. Tak buonasera ještě jednou ode mě, já jsem měl zamutovaný mikrofon, ty jsi byl zoty krásně slyšet, díky za follow. Kdo pak se nám tam přihlásil? Kari 1218, vítej na Time to Race, samozřejmě vítám celý chat, doufám, že jste se všichni překlopili na závod F1 Pro, kde nám právě probíhá kvalifikace, ale my se samozřejmě ještě v tom předzávodním studiu povinujeme samozřejmě tomu, jak aktuálně vypadá. Tady už vidíte náhled na trať, kde už probíhá první část kvalifikace, ale než se tam podíváme, tak se určitě mrkneme na to samozřejmě, jak vypadá pořadí v šampionátu. Já už se tady přepínám studio a pustíme si tam pořadí, aktuální pořadí jezdců. Šampionát vede Bobo Games, který využil, dalo by se říct, že využil toho, že Toby nestartoval, vlastně měl diskvalifikaci v závodě v Belgii a aktuálně vede o jeden bod před Sky Leventixem. Na třetím místě je teda Toby, ten má 172 bodů, potom je tam takový menší rozestup bodový. Na čtvrtém místě Tondis, ten má 121 bodů, na Tobyho ztrácí 77 bodů. A pořadí tady uzavřeme tou pětkou FG Mirec, který má 95 bodů a na lídra šampionátu ztrácí 103 body. Tak pojďme se podívat na týmy. Zde králuje, pardon, Aston Martin 319 bodů, 75 bodů tam ztrácí McLaren. Na třetím místě Alpine má 172 bodů, 120 bodů má Mercedes, následuje Ferrari, Williams, Haas, Red Bull a ke změně v pořadí došlo mezi týmy Alfa Romeo, Alfa Tauri. Alfa Tauri tedy je na devátém místě a na desátém místě je Alfa Romeo. Tak a my už se teďka pojďme podívat na to, jak to vypadá na trati. Svítí sluníčko, jak v Itálii, nádhera. Jsme v chrámu rychlosti na okruhu Autodromo Nazionale Monza, kde se jela první Grand Prix v roce 1950. Na tomto okruhu samozřejmě jezdí se tam určitě už déle. Ještě tam byla taková ta část okruhu té klopenky, která tam je vlastně ještě stále tam je. Je vlastně vidět v té šikaně. Díky za bytíky, ter dobrota, díky moc. Tak a já jenom poprosím, abyste nám do chatu napsali, že nás slyšíte dobře, že je všechno v pořádku. Já myslím, že snad jo. Tak a Moltes nás právě začal sledovat, takže vítej, nebo Moltes, pardon, vítej na Time to Race. A si tady zapnu ten live timing, abyste viděli. Tak.
tady to máme, live timing, a pojďme si zapnout nějaká data. ATS je v Outlapu, vidíme Bobo, se dokonce změnil gamer tak, TTR Bobo 04, čas 1.19.956. Jinak ještě musím zmínit, že vlastně krom toho, že Toby a Mírez nemohli startovat v minulém závodě, tak myslím, že v tomhle závodě ještě budou startovat z chvostu pole. Takže oni v kvalifikaci vlastně už nepokračují. Ti se vlastně nekvalifikují a budou startovat z posledního 18. 17. místa. Takže dva jezdci už vypadli a to je Irso a Kofilizard. Ti už zřejmě bohužel měli někdy nějakou nehodu. Tak, pokud tam vidíte Mirce a Tobyho zašedle, tak kluci vlastně mají ještě zákaz startu v kvalifikaci pro ten dnešní závod, takže budou startovat z chvostu startovního pole. Tak Lildog nám tam píše Mik, tak nevím, co ti myslíš, Lildogu, jenom jestli bys to mohl upřesnit. Tak Lildok už tam nic nedopisuje dál, tak nevím přesně, co je za problém, ale já doufám, že nás slyšíte dobře. Já tady z odposlechu mám všechno pořádku. Nešel ti na začátku. Jo, to máš pravdu, to už jsem hnedka opravil. Tak, dneska jsem to nebyl já, dneska si to byl ty, komu to. No jinak teda v jedničce si myslím, že už asi moc jestli na trati výjíždět nemusí, nebo minimálně asi Klepy ještě, aby se posunul do té patnáctky, tam bude stačit, aby Klepy přeskočil. Klepy dojel teďka v ruky, vyhrál, ne? Asi se nepletu. Je to tak. A Klepy už teďka dojíždí na cílovou rovinku a posunul se na 12. místo, takže... Aha, to už chvilku mu stačí. Takže to už mu stačí a myslím si, že už na trať nám asi moc jezdců vidět nebude, maximálně k tomu, aby si ještě nějak ten okruh naposledy zmapovali, projeli. A měli by být maximálně opatrní, aby se zbytečně neknockoutovali z Q2. Já jsem teda ještě před streamem jsem měl problémy tady se Stream Deckem, nejdřív jsem ho reinstaloval, nefungoval, tak jsem ho musel kompletně odinstalovat. Pozor, tady Klepy v problémech. Problémech ve varianta de la Roja. Hlavně tady pozor, aby nejel do protisměru, protože to by ho hra diskvalifikovala. Na tohle to si jestli musí dávat pozor. Oh, pozor. Znovu Klepy tam v problémech. Špinavé pneumatiky tady určitě se hrály roli v tom, že se tam Klepy mu nepovedl ten návrat na tráť. No přece jenom, když tady vyjedete mimo trať, nebo i když ty gumy přehřejete, tak potom chviličku trvá, než se zase dostanou do toho okna nějakého, nebo než se očistí a tam člověk musí být extra opatrný, nemůže jet jako normálně zvyklý, takže tam možná Klepy byl někde moc horlivý po tom, co byl mimo trať a znova se roztočil. Jinak pokud nám tady live timing říká všechno správně, to, co máme k dispozici, tak by snad během jedničky nebo pozdějších nebo v dalších částech kvalifikace možná mělo začít pršet, nebo je tady předpověď, že by tam mohlo jenom pršet. Myslím, že tam bylo jenom 10 nebo 15% šance na déšť, takže uvidíme, jestli to vůbec k tomu přijde, nebo to bude asi zřejmě jenom možná lehce, ale tady člověk nikdy neví, může se to změnit hodně rychle, takže necháme se překvapit, každopádně by to bylo zajímavé. Na vodě se vždycky srovnají ty síly, si myslím trošku, takže vůbec bych se nezlobil. Své fanoušky tady má Bardák Johnny, nebo Johnny, aby se to říct. Pozbuzuje ho tady Moltes do toho. Počujeme tě, dobré, tak to bylo asi na mě. Tak Q1 nám pomaličku končí.
Pořadí zatím prvních pět míst je Bobo Levent, Kuvajs, Paté, Stondis a šestý Jaron Ludlo potom. Z kvalifikace nám vypadává Irso Ekovi Klepy. Tak teď nevím, jestli se Klepy jenom odpojil. Nebo co se tam stalo, ale že se propadl až na to 15. místo, a to by pořád bylo ještě OK. Doufám, okay, že se jenom nikde nerozbil teda. Protože já doufám, že se jenom odpojil na chviličku a že ho uvidíme. Jinak Filizard, 16. místo, Mirec a Toby, to jak jsi už zmiňoval, ti vlastně na základě toho, že minulý závod nemohl jet. Ale ne, počkej, tak pozor. Klepy asi přece jenom odstoupil, protože já jsem tam viděl v parabolice ulomené kolo. Já jsem ho tam viděl, ale nevím, komu patří, protože to už tam ukázané nebylo. Wow, tak že by přece jenom ten Klepy v parabolice... To byla velká škoda, no. To by byla velká škoda. Já se rychle podívám na Discord, jestli tam nemáme nějakou informaci k tomu. Tak. Ne, tak zatím nám tam nikdo nic nepíše, ani informace do vysílání pro Twitch, tak doufám, že někdo jiný pohotový ze startovního pole, kdo třeba jenom tu kvalifikaci sleduje, tak tuhle informaci nám tady předá do studia a i samozřejmě i k našim divákům. Já jsem vůbec zvědavý, jestli dosáhneme těch skvělých čísel jako v Rookies, kde bylo neuvěřitelných 70 diváků. Uvidíme, kam se to vyšplhá. V tuto chvíli máme 44 diváků, takže ještě jednou vás tady vítáme. Od mikrofonu vás zdraví CCR Cabaraj a Zoty. Tak. Tam někomu blikalo. Jestli se nepletu, tak je to Timo, ano. Timo je teď na 9. místě, ale u něj blíká, že dostane 5 pozic plus na konci kvalifikace. Tam se asi stal nějaký prohřešek někde proti pravidlům. A jestli tady ještě ten lifetime vyvní dobře Zoty, tak byl to Klepy. Klepy si tam poničil křídlo a vypadá to, že to asi bude on, kdo se také nepodívá do Q2. Tak to je velká škoda, protože je to tak, není tady dva jezdci dokonce. Právě Irso byl taky zašedlý, takže je dost možný, že ten taky právě měl to auto rozbité už. Takže dva jezdci vlastně se dostali do Q2, ale bohužel potom v závěru kvalifikace rozbili svoje auta a tím pádem je 13 jezdců pouze v Q2. Jako první na trati nám v Q2 vyjíždí Sky Leventix. Řekl bych, že to je, jak to říct, jezdec, kterému neunikne snad žádná série tady na TTRku, protože kromě F1 jezdí MotoGP, Assetto Corsa. Tam taky není pomalej, no. Tam taky není pomalej, v podstatě nikde není pomalej, takže je to takový obojživelník, nedělá mu problém ani ty jedna stopá vozidla. A to je MotoGP sakra těžký. Takže... To vůbec nedávám tu hru. Se přiznám, že to fakt jako... Já jsem zkoušel chvilku jezdit s klukama, když jsme vlastně začínali s tím, jezdil to i dok. Kužel to zkoušel, tuším. No a jako vůbec jsem se nechytal na kluky. A to tam byli fakt borci, co prostě ti dokázali dát 5 vteřin na tom kole, to je něco neskutečného. A on tam jako přijde právě od aut a hnedka tam začne vyhrávat, takže to jako fakt má asi talent tady na ty věci, prostě jak na hraní, tak jako na to zavodění úplně. Tak a děkujeme za follow DavoX7, díky moc, vítej na Time to Race. Určitě nám tady do chatu napiš, jak jsi se dostal k Time to Race. Já už tady mám Sky Leventix, který už bude najíždět do prvního ostrého měřeného kola a pojďme tady sledovat počínání jezdců v této části kvalifikace, která vlastně bude určovat i to, na jakých pneumatikách budou jezdci startovat do závodu. A pojďme se podívat přímo z kokpitu, jak se bude Leventixovi dařit.
by the way, ty pneumatiky se budou příští rok asi rušit. To tak vypadá. Na 99%, že budete moct jet v kvalifikaci kteroukoliv čas na jakýchkoliv gumách a do závodu si můžete dát taky jinou gumu. Tak to jsem rád. To je, myslím si, že nejenom pro nás, ale i pro piloty ta nejlepší zpráva. Historicky, historicky, když si to vezmeme, když tohle to bylo prostě možné, že ani ty pneumatiky mohly prostě rozstupovat v té kvalifikaci. A pak si na závod v klidu dali prostě, jak chtěli, tak to fakt ta strategie potom je úplně otevřena všemu a myslím si, že to je jenom dobře jako. Tak, jak to zatím vypadá? Tak, já se tady podívám do lifetimingu. Sky Leventix nemá úplně nejrychlejší ty sektory. Ten první se mu podle mě moc nepovedl, tam ztrácí 0,7 VTH, takže tohle to bude takové zahřívací. No, tady se mu vůbec nepovedla parabolika a Sky Leventix teďka podle mě pojede možná ještě jedno kolo. 1,23,870, no a hnedka ho Aša překonal 1,21,122, takže Leventixovi tohleto kolo vůbec nevyšlo. I ten Aša to má docela 1,21, ještě furt kluci jezdili 1,19 dokonce, ale Bobo Games taky 1,23, to první kolo. Já u něj zůstanu, jsem zvědavý, kam se ty časy budou posouvat teďka u něj. Ale Aša výborný čas, skoro pod 1,21, zase na druhou stranu musím říct, že to je super tady, potom už jestli no. Typu Leventixe, Bobo Games, to už je zase trošku jiná planeta. A Mr. Kubajs, musím tě toho skočit, Mr. Kubajs měl rozjeté skvělé kolo, první dva sektory fialové, ale ta poslední šikana se mu nepovedla a měl invalidated lap. Takže teďka už míří do boxu, protože tohleto kolo by se mu podle mě už asi nepočítalo, takže je vidět, že Mr. Kubajs je v dobré formě, tak uvidíme, jak se mu povede další nájezd potom. Romludlo. Ten teďka naježí do svého prvního měřeného kola. Máme tady žluté vlajky, sektor 2, sektor 3. Už jenom v třetím sektoru, tady se nám někdo roztočil, nevím, kdo to tady byl. Ale byl tam nějaký jezdec mimo trať, tuším, že to byl jezdec Aston Martin. Teď se nám tady kluci z Astonu tak sjeli pěkně k sobě. A já si myslím, jestli teďka možná pojedou do boxu, anebo pojedou dál, uvidíme. Ne, určitě jdou do boxu, to už bylo moc pomalu. Myslel jsem, že si pomůžou, že se potáhnou navzájem, ale... No zatím ty časy teda se podle mě v první části kvalifikace nepovedly skoro vůbec nikomu. Podle mě Aša, Romeo, to jsou dobrý časy na to, že oni byli předtím na nějakém 9. místě a tak je to fakt jako, si myslím, že dobré. Já teďka sleduju Romnudla, který je v parabolice a za chviličku máme v cíli. Poměrně dost jezdců je teďka v boxech a Romnudlo se posouvá na 4. místo s časem 1:22.152. Takže ztrácí vteřinu na Ašu. Si myslím, že kluci se tady teďka trošku, Mr. Kuba i střeba Bobo, Sky Leventix, Tondis, že se trošičku tady dostali všichni sami sebe pod tlak. A že teďka už to bude na jeden pokus, no maximálně dva. Podle mě. A musíte tam dát to nejlepší, co umíte, no. Nesmí se to pokazit, protože pak budete startovat někde 5., 6., 7. Tak to tady Dobrota nám tady píše, ukaž nám, jak jedou kluci rychle, dok nám ukázal v ruky s novou grafiku. Tak to nevím teďka, co přesně myslíš, Dobroto. Mezitím se Devir posunul na 4. místo před Romludla. Pět jezdců je teďka v Outlapu, je to Pates, Bobo, Sky Leventix, Mr. Kubajs a Bardak Gianni. Mr. Kubajs, myslím, bude jeden z těch prvních, který tam bude najíždět. Já jsem ho tady si dal trošku do hledáčku, podívám se na to, protože ten vypadal, že tady by mohl mít dobrou formu. Tak už ho máme bude na obrazovce. Paraboliky. A uvidíme, jak se mu povede.
nabrat tu rychlost hnedka do té jedna. Tam Honza vypadá, že ta trať je jednoduchá, když se podíváte na tu mapku, je rovinka, šikana, rovinka, šikana, rovinka, zatáčka. Ale je strašně jednoduché tady udělat chybu. Protože tady fakt většinou ty brzdné zóny jsou z velkých rychlostí a do potom pomalých nebo technických prostě zatáček. A hlavně tady každá ta chyba vás stojí, v tu chvíli, kdy uděláte, vás to stojí desetinku, ale na konci té rovinky jsou 104. Takže to je trošku nevýhoda té trati, že tady opravdu to kvalifikační kolo potřebujete trefit naprosto dokonale. A zatím se to mistrovi Kubajzovi daří, protože první sektor měl nejrychlejší, tuším. Teď už nevím, asi ho nikdo nepřekonal. Ale svítilo nám to tam fialově. Uvidíme, co dál. Teďka se nám blíží pomaličku ke konci druhého sektoru. První sektor bude o 4 setiny rychlejší než Aša. V tom druhém taky zatím nejrychlejší sektor. Takže opravdu zatím jede perfektně. Už to zmizlo, takže nevím, jestli už tam zase někdo ho nepřekonal. A uvidíme, každopádně si myslím, že ten bude mířit momentálně určitě na první místo a v té první pětce by měl zůstat na 100%. Uvidíme. Adrian se nám tam teďka posunul. To je taky ten devítiletý klučina, dneska jde i pročka? Je to tak. A Mr. Kubajs 1.26.48 v tuto chvíli. Takže tak první. O půl vteřiny překonal Ašu. Přesně tak, je to první, kdo se nám dostal teďka v té Q2 pod 1.21. No a teď nám budou dojíždět ti jezdci, kterým ty první pokusy tolik nevyšly, jako Pates, Bobo, Tondis určitě. Sky Leventix druhý teď, už se nám tam vyhoupol, zajel to asi trošičku na jistotu. Já jsem tam musel teďka přepnout Boba, který nemá nejrychlejší první sektor, ale má nejrychlejší prostřední sektor. Teďka ho máme na cílové rovince. Stačilo třetí. To pouze na třetí místo, takže Mr. Kubajs zatím vede nebo kraluje v Q2, Leventix se posunul na druhé místo, těsně před Boba. A vidím, že Barjak Džany tam má také rozjeté rychlé kolo, rychle na něj přepnu. Tak, tady nejspíš ta telemetrie teďka neukazuje ty data úplně nejaktuálněji. Barjak Džany 26.681 zaostává, řekněme, o necelé dvě desetiny za Mr. Kubajsem, který je nejrychlejší v prvním sektoru, 26.521. Já jsem se teďka zaměřil tady na ten boj okolo toho desátého místa, jelikož máme na trati Tondise, který ještě nemá zajetý čas, a na tom desátém místě je teď Rom Ludlo. Asi 1.22.1. Teďka VT a Tondis se budou snažit, plus samozřejmě Barjak Džany, se budou snažit překonat právě Rondla. A myslím si, že určitě minimálně Tondis a myslím si, že i VT určitě na tu rychlost mít budou, takže teď jenom je to o tom to tam poskládat. Tak, aby to všechno zaklaplo do sebe a aby se dostali do té první desítky. TTR týmu nám vypadl a zároveň v druhém sektoru jsou žluté vlajky. No a takže do top desítky se posunul Barjak Džany, 1.21.836. A vytlačil tak Ludla. Vytlačil Ludla. Já přepínám teď na Veteho, který v druhém sektoru dokonce o vteřinu rychlejší oproti svému mezičasu. Tak ten taky je v boji o to postupové místo. Timo teda se nám asi zřejmě bych řekl naboural z toho desátého místa, takže tam ještě kluci mají ty šanci ho překonat, protože ten už svůj čas nezlepší. Takže ještě Rom Ludlo nebo Tondis, ten ale je pořád v boxech, to moc jako úplně tomu nerozumím. A VT na deváté místo šel. Krásně, krásně to tam postil. Tak Tondis ještě v boxech, to nevím, já nejsem jistý, jestli to stihne. No Tondis tam teď zajel do těch boxů. Nejsem si úplně jistý, jestli to tam ještě klapne. Rom Ludlo vyjíždí teď z boxu, tomu by to ještě snad vyjít mělo. Barjak Džany je teď v parabolice, ale ten podle mě jede, ano, ten jede jenom do boxu určitě. Tak ten už asi zřejmě
nestihne další rychlý pokus, takže to vypadá, že to bude ten první vypadnuvší. Romludlo, ten se teď snaží. Ne, zatím je to v outlapu. No a co teda ten Tondis? A teď vyjíždí, teď Tondis je na výjezdu z boxu, je 2.30 do konce. Takže bude mít opravdu to jedno jediné kolo, aby to tam zaklaplo a aby se dostal do Q3. Tím pořadí je Mr. Kubais, Leventix, Bobo, Aša na čtvrtém místě, pátý Romeo, šestý Adrian. Adrian taky premiéra, tuším, v pročkách pro něj. Asi se nepletu, myslím, že s náma ještě nejal, takže asi premiéra, tak krásné šesté místo zatím v Q2. Už sedmé, už se tam VT dostal na páté místo. A teďka sleduju... Adrian už tady s náma jezdí, ten už jede podle mě pátý závod, takže... V pročkách. Vyhrál... Tak já jsem asi mimo. vyhrál ve SPA. Spáčko jsem tady nebyl vlastně, se mi zdá. Ale tak to jsem si to spletl asi zřejmě. Jak sleduju ty streamy, ruky a tak se je dost možný, že jsem si to tam trošku pomotal. Tak, Mr. Kubais, ten se asi odpojil. Já si myslím, že ten se spíš už odpojil. Že už si tam ladí autíčko na tu poslední část, ale spíš si myslím, jste jako u Patese. Tam... by za to ruku do ohně nedal úplně asi. Tam jsem dělal zmatek strašně, jak se tak vždycky odpojí před koncem kvalifikace, pak člověk stresuje. A nevím, jestli se opravdu někdy rozbil ten člověk, protože to značí úplně stejně, anebo jestli jenom prostě už je odpojený. Tak jsme si to tady pomýlili, Zoty Papagaj nás tady opravuje, v Rookies vyhrál Adrian, samozřejmě. No já si právě myslím. Omlouvám se, mě už se to taky plete, jak navíc ještě i občas zastreamujou ty Rookies, takže doufám, že v příští sezóně už nám tohleto hostování odpadne a Adrian tady v pročkách jede poprvé. Jo. Takže díky moc našemu chatu, samozřejmě jsou ostříži a hlídají nás tady. Když si do toho vezmu, že ještě komentuju iRacing, tak opravdu těch jmen už mám v hlavě no. Tolik. A navíc ještě tam kluci jedou pod těmi reálnými jmény. Člověk si je pamatuje s těma přezdívkama. Takže... A Tondis se tam nakonec dostal na třetí místo. Super, takže klaplo to. Ale myslím si, že ten teďka měl jako kod hnědý, no. Co si budem. A na trati ještě Barjakjani na 13. místě a nemá to rozjeté vůbec špatně. Mám potřebu zrychlit o 3 desetinky, když zrychlí, tak se tam dostane. Takže uvidíme, co se mu povede z toho vymačkat. V prvním sektoru o desetinku rychlejší, teďka jsme viděli už 2 desetinky pozbíral, takže uvidíme, jak to bude vypadat v cíli. Má před sebou poslední zatáčku na okruhu v Monze, parabolika. Díky moc za follow Nefo91. Vítej na Time to Race. A Barjakjani už bude v cíli. A bohužel nestačilo to. Barjakjani, bohužel ten poslední sektor se mu nepovedl. Tam se nezlepšil. A zůstává tady na 13. místě. Hlavně 10 lidí v 8 desetinách zase. Ve vteřině 12-13, takže... Těžké to tam někde nahnat ten čas, když je to tak vyrovnané to pole. Tak. Zoty, vem si na chviličku na starosti, já tady mám jeden telefonát, který musím vzít, omlouvám se. Je to v pořádku. Tak nám teď skončila Q2. Mr. Kubais s nejrychlejším časem jedinej pod 1.21 se dostal na první místo. Sky Leventix bude startovat na té žluté sadě, stejně tak Bobo na čtvrtém místě a Pates na desátém.
Ale to vlastně ještě může být úplně jinak to pořadí, jenom tihleti tři jezdci budou startovat na té tvrdší sadě. Zbytek na softech, a teda Mr. Kubaj z Leventix, Tondis Bobo, Romeo, Aša, Vete, Romludlo, Adrian a Teter Pates. Nakonec je ta postupová desítka do poslední části kvalifikace. Omlouvám se, jsem zpátky, ještě jsem si tady pěkně brnknul o mikrofon. Nebylo to slyšet, je to v pohodě. Tak. A mám tady požadavek od Lildu, abych trošičku přidal na hře, tak pár decibelů jsem tam přidal. Vidíme, až se nám to přepne do V3, kde už se bude bojovat o pole position. A my si tady dáme mezi tím krátký reklamní break. Barsa. Svět Formule CZ, internetové zpravodajství o Formule 1 a Formule E. Trapné ticho, si říkám, ty vole, tak co já vůbec... Ve vysílání reklamní break právě skončil a ještě jednou z naší strany omluva za to nedorozumění s Adriánem. A my už pojďme sledovat dění na trati v Q3. Já jsem byl z toho tež takový trošku zmatený, jenom nastalo takových 10 vteřin toho trapného ticha v tom přenosu. Já jsem si tak říkal, ty brďo, tak co já vlastně komentuju. Fakt jsem měl pocit, že jede poprvé a ty jsi mě úplně mě rozhodil. Tak a Pikoko už má pátý měsíc předplatné Time to Race. Díky moc. Zdravíme celou rodinku samozřejmě. Kromě dvou jesů jsou všichni jesi již na trati v outlepu a já se jenom podívám rychle na lifetiming, kdo jako první vyrazil na trať. A byl to Aša, Sky Leventix, Mr. Kubaj, Sky Pates, Tondis, Adrian, Romludlo, Vete. Pojďme se podívat na Ašu. Tady ho máme. A ještě před ním je tam Sky Leventix. To tak. Kluci si tam ještě v tom outlepu prohodili místa. Tady vidíme krásně z kokpitu Aši, jak vypadá okruh v Monze. Tím stále krásně slunečno, přestože na live timingu jsme měli nějakou předpověď nebo pravděpodobnost, že by mohlo zapršet nebo že by minimálně mělo být zamračeno, tak zatím je krásně slunečno. Pozor, tady Aša těsně na hranici limitu tratě, ale zatím okolo je pořád čisté. V prvním sektoru je zatím ze všech jezdců nejrychlejší Adrián. Ne, pardon, omlouvám se, nejrychlejší je tam Sky Pates, ale uvidíme, zůstaneme ještě u Aši, který za chviličku dokončí své kolo, před ním je tam ještě Sky Leventix. Já po očku sleduju Adriana tady, takže taky budu hlasit, zatím to vypadá dobře. Jede pěkně čistě, byly tam nějaké drobné chybičky, ale nic hrozného. Tak a Leventix 1.29.60 a Aša 1.21.216. Mr. Kubaj 1.25.79, takže ten zatím tvrdí muziku v Q3. Adrian nám teď dojíždí do cíle, uvidíme kam se posune, zatím je to páté místo. Tak tady ho máme, Adrian 1.21.792, to určitě není jeho nejrychlejší čas, uvidíme jak se mu bude dařit
a projíždí tu první šikanu mimo, přes tu bariéru tam, nebo přes ty bariéry. Romeo je teďka v outlapu a najíždí do svého prvního měřeného kola. V3. Jsem zvědavý i na Boba. Jedna. Zatím první sektor 26-4, nejrychlejší první sektor. Zatím momentálně ze všech. Tady ho máme. Bobo byl zatím jediný, který to spraskl pod 1.20. Ten to vlastně v té první části kvalifikaci dal 1.19.9 nebo 1.19.8. Takže ten je schopný určitě ten čas ještě stlačit klidně o půl vteřiny. A ještě ho tam vytahuje Pates, teďka ho vidíme, jak se tam pěkně vytáhl ve streamu Bobo Games. To bylo perfektně provedené, hlavně tomu uhnul úplně v ideální chvíli Pates, takže... No ale Bobo Games má invalidated tohleto kolo, takže a bohužel se mu nepovedla varianta Ascari, nebo Ascari. Ascari, pardon. Tak, to je velká škoda. To je velká škoda. Takže oba dva vozy Aston Martin míří do boxu, takže tam si určitě šéf týmu podá, co to tam kluci předvádí. Tak ono to bylo udělané, to bylo super, jenže si myslím, že Bobo, jak tam právě z toho slipstreamu vyletěl. No podívej se, Romeo kam vyskočil, teďka jsme to mohli vidět, 1.28.56, Romeo na druhém místě. Romeo má natrénováno z Porsche Cupu, my jsme teďka jezdili 20cčku Monzu, tak trať má určitě najetou. No to by si možná mohlo divákům trošičku víc přiblížit, aspoň na chviličku, jak vůbec ten šampionát teďka probíhá, jaká tam je účast. Jeli jsme vlastně takový menší šampionát, jsme teďka naplánovali, chtěli jsme zkusit single make, jak se říká, šampionát, takže jsme zvolili Porsche Super Cup, které tam je obsaženo v asi to Corsa Competizione. Už v té základní hře, bez DLCček. A udělali jsme šampionát vlastně na 6 závodů a teďka po 3 závodech vlastně půlka je odjeta. Jelo se právě v Monze, jelo se na Silverstone a jelo se Brands Hatch teď. A musím říct, že zatím je to nad moje očekávání, protože nás tam jezdí opravdu minimálně 16 lidí, snad jelo každý závod. Minule nás bylo 18, ten první nás bylo 20. Takže, a to ještě právě tam víc lidí, kteří by chtěli jezdit, ale většinou to vychází tak, že nikdo nemůže kvůli práce nebo je nikdo nemocnej, takže vždycky se to nějak vesměs ještě ti lidi vypinkali. Takže jinak ten 24-25 jezdců teďka je to super a hlavně ten šampík je neskutečně zábavný. Tím, že ty auta jsou vlastně vyrovnané, nikdo tam moc jako na tom setup nějak extrémně jako neřeší. Tak opravdu jsou to skvělé závody a je to docela challenge, protože to Porsche nemá vlastně trakci vůbec. Takže se to jezdí bez trakce s tím Porschem, je to taková jako divočina, ale je to strašně zábavné závodění, takže kdo by se chtěl třeba ještě přidat, klidně může na TTR-ku se přidat k nám do ACC na Xboxu, kdo má hru. Není problém, na naše stránky zajděte, webovky, nebo klikněte na náš, nebo připojte se na náš Discord. Tam už si vlastně zažádáte jenom o access do toho ACCčka, tam už se o vás postaráme, je to fakt teďka se tam stabilizovala trošku ta základna těch lidí a už to začíná být fakt jako fajn, jsou tam zkušení jezdci, přibývají mladí kluci a strašně se tam to pole jako kdyby tak srovnává ve smyslu, že každý si tam fakt najde soupeře, takže je to fakt pecka teďkom, užíváme si to. Tak my se určitě k Assetu Corsa ještě vrátíme třeba při závodě, protože má teď v únoru vyjít velký update pro tuto hru a především vlastně pro ty nové generace konzolí Xbox Series X a PlayStation 5. Mezitím jsme viděli Patese, jak se posunul na 8. místo a favoriti pro dnešní závod výjíždějí do svých outlapů. Já se teďka přepnu na Bobo Gamese. Já zkusím Leventix se si tady hodit do hledáčku. Že Bobo Games má zatím nejrychlejší první sektor a děkujeme Pepisákovi za follow, vítej na Time to Race. Bobo Games tam teďka na trati nemá svého parťáka, který by ho vytáhnul, dal mu ten slipstream. Neviděl jsem to tu nikoho moc dělat, tušil jsem, že by možná kluci z McLarenu mohli taky, ale nakonec asi teda to taky tak nebude. A
Bobo Games už si dal teďka pozor ve variantě Ascari, aby neporušil limity tratě a má před sebou poslední zatáčku. A i v druhém sektoru byl nejrychlejší, takže Bobo Games vypadá teďka, že si dojede pro první místo. Je to tak, i na 19.933 o 6.10 překonal Kubajze. Tondis má také rozjeté hodně dobré kolo. Ten ukradl Bobo Gamesovi, ne, pardon, neukradl mu to nejrychlejší střední sektor. To první sektor nejrychlejší Sky11X, pozor, tady to začíná být mela. A Tondis druhé místo, takže dva Aston Martiny máme na prvním, v prvním roštu. A já už přepínám na Sky11X. Teď bude projíždět tím druhým měřeným bodem. Koncem sektoru druhého, takže tady uvidíme teďka, co nám tam skočí. O 600 byl rychlejší než Bobo Games v prvním sektoru. To je neskutečné, asi ještě dokáže zajet o půl vteřiny rychleji. A tak. Dalších 600 rychlejší v druhém sektoru, takže teď sledujeme nejrychlejšího jezdce na trati. Parabolika, poslední zatáčka. Myslím si, že to trefil pěkně. Co nejkratší cestou. No a nestačilo to, podívejte se na to, nakonec Leventix v tom posledním sektoru ztratil 0,2. No, tak to je velká škoda, Leventixovi se asi nepovedla ta varianta Ascari. Už jsme bohužel neviděli přesně, co se tam Leventixovi nepovedlo. Ale v Outlapu ještě Romeo, Romdlo, další rozjetý čas má na 8. místě Aša. Teďka Romeo je... Ten je teďka hodně pomalý, pouští tam rychlejší jezdce. Romeo teď najal do měřeného kola, projel první šikanu. Uvidíme, jestli bude zrychlovat během toho kola oproti svému času, který zajel té první části. Té první části, třetí části kvalifikace, ale je pomalejší. Je tam desetinka půl, 150 tisícin, byl zatím pomalejší. Tak uvidíme, jestli se mu podaří. Vylepší na to svítí nějaké zase žluté sektory, druhý, třetí. A mi se zdá, jestli tam teďka Leventix nečeká na Romea. Podívejte se na to. To, že Leventix už má zajete rychlé kolo. Vidíme to tam na minimapce. Čeká tam za variante Ascari, podle mě. A já jsem zvědavý, jestli bude to Romea tahat, anebo ne. Ale vypadá to, že jo. Wow, pozor, Romeo tam chyboval. Romeo tam bohužel chyboval a podle mě tam určitě něco ztratil a Leventix ho podle mě moc ani nevytáhnul. Neměl tam tu rychlost. To se trošku divím, protože Leventix teď pojede do boxu. On další kolo podle mě rychlý nepojede. Tak, to nechápu. Tam mu mohl Leventix opravdu pomoct před tou parabolikou. Tak škoda. Tam se trošku nedomluvili podle mě kluci. A vidíme Mr. Kubajze, kterému se nepovedl nájezd na tu protilehlou rovinku cílovce a dostal hodiny a v rychlém kole je snad ještě Sky Pates, ano, nebo TTR Pates, pardon, já tady ten lifetiming mám ještě s těmi starými jmenovkami, to se omlouvám. V prvních dvou sektorech zrychlil, tak uvidíme, jak to bude cíli. Nakonec poskočil na třetí místo. 1.20.478 o 20 setin, nebo o 20 tisícin, překonal Tondise. Taky vykrý čas, musím říct, to jsem nečekal, pate skvěle. Takže pole position, dámy a pánové, si vyjel Bobo Games, nebo chcete-li TTR Bobo 04. Tady už to vidíme krásně přehledně. Top desítku, v první řadě tady bude startovat TTR Bobo. Vedle něj bude Sky11X, dále Paté, Stondis, Kubajs, Romeo, Vete, Romrudlo, Aša a z desátého místa potom bude startovat Adrián. No tak zajímavý průběh třetí části kvalifikace. Rozhodně, no. Překvapený jsem celkem. Někteří jste to tam praskli až na poslední chvíli.
boj o pole position byl hodně vyrovnaný. Ale vypadá to, že ti první dva jezdci trošku poodskočili tomu zbytku pola. Uvidíme, co se bude dít v závodě, který nám za malou chvíličku začne. No a my si dáme mezi tím ještě poslední, nebo asi jednu z posledních reklamních přestávek. Svět Formule.cz, internetové zpravodajství o Formule 1 a Formule E. My už jsme zpátky na okruhu Autodromo Nazionale Monza. A za malou chviličku se nám jezdci seřadí na startovní rošt a ještě připomenu, že nám jsem si uvědomil startují vlastně z konce pole, jak Mirek, tak Toby. Takže to ještě taky na Monze, tíhle dva jezdci klidně můžou ještě utakovat podium, to je bez problému, si myslím. Ale důležitá bude to jedna tady, jako vždy. Počet už nám začal, už jen 20 vteřin začne Formation Lab, během kterého si představíme celé startovní pole. Na závod skupiny Pro se v tuto chvíli dívá 43 diváků, takže vás tady ještě jednou všechny vítáme. Tak a pojďme na to. Takže z prvního místa, z prvního roštu a z prvního místa bude startovat TTR Bobo a vedle něj Sky Elevantix. Druhá řada TTR Pates. Čtvrtého místa TTR Tondis. Třetí řada Mr. Kubais. A TTR Romeo. Čtvrtá řada Vete. Oh, pozor, pozor. Tak tohle to bylo Ofous. Vedle něj Rom Ludlo. Pátá řada, Aša a Adrián. Šestá řada, TTR Devir a Bardak Johnny. Sedmá řada, Irso a Ekovi Klepy. Osmá řada, Kofi Lizard. Vidíme, že tam jsou kluci hodně natěsno, měli by si dávat velký pozor v tom formation lapu. Vedle Kofi Lizarda bude v Gemirec. Díky za follow, check kille. A startovní roš nám tam uzavírá TTR Timo a Toby. Už vidíme TTR Bobo, jak se bude řadit na startovní rošt a za malou chviličku nám začne
závod na okruhu v Monze. No, díky za follow, Mrdalda 95. Trošičku jsem váhal s tím, jak vyslovit tuto přezdívku. Jak to rozdělit? Tak všichni už se nám seřazují poslední jezdci. Já si zase tady pohlídám ten střed polec, aby... Já jsem samozřejmě na lídrovi šampionátu a mám v hledáčku ten začátek startovního pole. Tak a závod byl odstartován, Bobo Games nebo Bobo a Leventix se odlepili stejně, nicméně Leventix tam má tu vnitřní stopu, možná to zkusí ještě v té jedničce. Kluci se tam mohou, byl tam menší ťukanec a dokonce se tam ještě snaží prodrat Pates. Tak nakonec ne. Tam spousta jezdců byla mimo trať po té jedna, před té jedna. Ale strašně se to tady mele kolem toho 10. místa. Tady jsou 4 jezdci vedle sebe normálně na skladaní. To je něco neskutečného, co se tam teď dělo. No ale zdá se mi to nebo ne, že tam od 6. místa je tam obrovská mezera. Tam teďka Adrian právě přes obrubník v té druhé šikaně. Nadskočilo mu auto, trefil tam z boku McLaren a hádej, kdo to byl. Romeo. Tak bohužel Romeo. Ale Romeo mu to teď vrátil. Před tím DRS sektorem na výjezdu z druhé vlastně. Lesmo zatáčky. Virtuální safety káry na trati. Taky jsem si musel dávat pozor, co řeknu. Jinak, podívej se na to. FG Mirec o 8 míst poskočil dopředu. To by stejně tak 8 míst, takže Mirec na 8. místě, to by na 10. místě. Takže klukům se povedl neskutečně ten start, ale překvapujeme, že tam vznikla taková velká mezera po té jedničce. Nejspíš si tam kluci dávali velký pozor, aby tam nedošlo k nějakému kontaktu. Tak... Ono tam bylo spíš víc jezdců vedle sebe, že tam byly třeba 2-3 opravdu za sebou a horko těžko se tam skládali do těch prvních zatáček, do té první zatáčky i do té vlastně druhé šikany. Tam byla spousta soubojů, tam právě v jednu chvíli Adrianovi nadskočil monopost, trefil z boku Romea a vytlačil až do písku. Doufejme, že tam, no Romeo už je v boxech, takže tam asi bylo nějaké poškození i Adrian si nám propadl o 5 míst. Byl 10. teďka je na 15. místě a opravdu ten v tom středu toho pole, ty souboje tam byly něco neuvěřitelného. Já jsem vůbec netušil, kam se mám dívat, tam od 10. do toho 18. místa bylo opravdu rušino. A myslím si, že v té jedna tím, že se tam ti kluci takhle skládali hnedka po startu, hodně jich bylo vedle sebe, tak museli opravdu projíždět pomalu a opatrně a díky tomu ti jezdci předu jim tam dokázali poodskočit a vznikla tam ta 4,5 vteřinová mezerka vlastně. To tam bylo spoustu kontaktů, jezdci mimo trať museli se tam vyhýbat různě, takže na základě toho si myslím, že ta první šestka tam odjela naprosto v klidu, pěkně se tam poskladali a díky tomu si získali oproti té pro následující skupině teď pěkný náskok a je nám znovu, máme zelené vlajky a jede se dál. Takže Bobo Games, řekněme restart závodu v druhém kole po virtuálním safety caru a Sky Leventix bude chtít určitě útočit a do boxu, ne, do boxu nám tam nikdo nemíří, už to vypadalo, že tam někdo jede tu vnitřní stopu v parabolice, ale spíš tam někdo chtěl utíct z toho slipstreamu a podívejte se na to, Sky Leventix se tam dokáže z toho slipstreamu ještě, ne, tak nakonec ne, ale boje se tam v těch pozicích za ním, vidíme tam, že tam jednu pozici ztratil Tondis, podle mě se před ní dostal Mr. Kubice. Ne, tak co se teďka tady dělo mezi vozy Ferrari, to jsem, promiň, že jsem ti do toho takce vyskočil, ale Mirek a Ekovi Klepi tam měli souboj teďka o 7., 8. místo a došlo tam ke kontaktu mezi něma. T1. Tam srazili oba dva bokem, teď si nejsem jistý, jestli někdo nemá dokonce poškození nějaké. Ale tohleto kluci úplně takticky nevymysleli, si myslím. No a to by už je na 8. místě. Jedec na 9., za ním VT na 10. místě. No kluci, to budou mít hodně těžké ještě, určitě by jim asi spíš pomohl nějaký ten safety car v rámci strategie. Ale zatím se prokousávají dopředu hodně slibně, když jsme ve třetím kole, tak na to, že kluci startovali s
chvostu startovního pole. Já si myslím, že tady Monza je ideální trať na tohleto, když se vám něco jako nepovede, nebo jste někde vzadu, tak tady opravdu, když se vyhnete nějakým zbytečným kontaktům, tak tady pomocí DRS-E... Oh, pozor, se to opravdu velice tak rychle. Tady teďka hackovi klepy asi měl trošičku problémy, vypadalo to, že tam možná chtěl vytlačit někoho a máme tady safety car na trati, takže nevím... Timo už je mimo druhý hru. Sektor. Za druhým lezmem Timo skončil, můžeme tam na mapce vidět stát tu modrou tečku, teď k tomu budou kluci přijíždět. Vpředu s Leventixem vlastně. Safety car už tam čeká na jezdce. Tak teď se díváme na skladu Leventixe, jestli tam uvidíme, ale vůz tam stojí přímo uprostřed. Tak všichni se mu naštěstí vyhli. No. Myslíš si, že pojede někdo do boxu takhle, už ve čtvrtém kole? Hele, já vůbec nemám teďka páru o tom, jak tady mají ty pneumatiky degradací na té Monze. Ale jestli někdo zkoušel třeba i Hardy, že by je tam praskl do konce, nebo jestli třeba i na těch médiích se to dá. Nejsem si jistý, kolik jsou kluci schopní, neviděl jsem rookies, takže si teďka nejsem jistý, kolik jsou schopní na těch softech odjet kol. Myslím si, že by to mohlo být tak 6-7. Jinak já jsem teďka ještě na do vysílání pustil pneumatiky, kdo na čem startoval. Takže na prvních třech místech Medium, Sky Leventix, Bobo, Pates. Pak do desátého místa jsou tam softy, na Mediumkách je ještě Irso, Barjak Jani a TTR Devir. Nám to tady dneska jak na schvál neukázalo, co by právě tu, jak nám to vždycky ukazuje tu grafiku pěkně toho, těch zastávek v boxech, co ukazuje vlastně přímo Pirelli. Ty ideální nějaké časy, kdy zastavit s jakou směsí, takže to jsem ještě dneska neviděl. Trošku škoda, ale fakt teďka nemám páru, kolik jsou schopni odjet na jaké sadě. Neviděl jsem rookies, takže těžko říct. Ale evidentně to by v boxech byl. A Mirec taky. Šel na medium, Mirec taky. Těm se to podle mě hodí teď. Ti teď zjistili, že už se vlastně dokážou prokousat tím polem naprosto bez problémů. Teď po safety caru to pole bude navíc světé. Pětisekundová penalizace za kolizi s Cofidisardem, za safety carem opět tady máme kolizi Barjak Jani, bohužel. No a uvidíme to samé znova. Uvidíme stíhací jízdu, to by Mirec. Za ním bude ještě Romeo. No tak si pojďme zopakovat, nebo pojďme si projít celé to startovní pole při safety caru, který tam určitě bude ještě další kolo kroužit, protože vidíme, že safety car ještě nám blikají majáčky, takže na prvním místě Sky Leventix, za ním je Bobo, Pates, Tondis, Mr. Kubice, Rom Rudlo, pak je tam Ekovi Klepy, na sedmém místě VT, devátý Irso, desátý Áša. Vidíme samozřejmě i, kdo kolik pozic získal oproti startu. Jedenáctý Adrián, dvanáctý Devir, třináctý Barjak Jani. Toby na čtrnáctém místě už dojel to startovní pole, stejně tak Mirec. V boxech je teď Cofidisard, který jde na Hardy. A já si myslím, v závodě už nepokračuje Timo. Já si myslím, že na těch médiích už to budou moc si dojet. Pokud by byl třeba ještě jeden safety car, tak úplně 100%. Ale myslím si, že i teď vlastně oni přezulí, teď dvě kola, tři kola odchroužejí se safety carem, takže se odstartuje třeba v tom sedmém, dejme tomu. Takže těch 20 kol. Myslím, že by mohlo být reálných. Ale samozřejmě uvidíme. Záleží taky na to, jak kluci jezdí, jak moc jsou agresivní. Tady v té hře to funguje celkem dobře. To opotřebení, že opravdu někdo, kdo to do těch zatáček tlačí hodně a má takový ten rozevlatější jízdní styl ve smyslu toho, že mu to auto občas prostě sklouzne, tak ty gumy samozřejmě zničí daleko rychleji. To tady opravdu funguje hezky. A tam byl někdo roztočený a úplně blbě se vracel přes trať.
Teď doufám, že si tam Romeo u něj nepoškodil přední křídlo. Tam někdo na Ferrari skončil roztočený mimo trať. Mirec. Nebo Klepy? Ne, to byl Klepy. Klepy byl vpředu, 100% Klepy. To, že Mirec byl v boxech s Tobím, oni byli za sebou. Klepy tam nebyl, ale jak se vracel právě Klepy na trať, tak tam skřížil cestu Romeovi. A to bylo jen tak, že ho tam Romeo netrefil. To by byla obrovská smůla. No jinak Lukášek se nás tady ptá, ahoj, budete točit i F1 2022? Určitě. Rozhodně tady to do ročníku od ročníku, takže... Jedeme už pokud šestou teda... sezónu na Xboxu, takže určitě sedmá sezóna nás nemine v F1čkách 2022, ale budeme si muset ještě samozřejmě chvíličku počkat. Levantix to startovní pole vede hodně pomalu, podívejte se na to, a někdo na tam míří do boxu. Kdo to zajíždí do boxu? Mr. Kubajs? Irso, pardon, takže Irso míří do boxu a máme tady restart závodu v sedmém kole. A Bobo Games tam ztrácí místo. Oh, pozor, co to bylo? Tak, tam to někdo hodně probrzdil, tu té jedničku, a minimálně já jsem tam viděl velký náraz do Sky Leventix, se tam někdo najel ze zadu, ale nevidím na live timingu, že by se mi to objevilo. Pardon, zapomněl jsem schovat tu infografiku, že už nám safety car skončil. Timo, ten nám dostal už na deváté místo a má před sebou tři jezdce, snaží se tady prokousat opět co nejrychleji dopředu. Zatím mu to jde skvěle. Klepy skončil úplně. By the way, Adrian skončil taky. Takže tam asi to bylo jeden z důvodů předtím toho virtual safety caru, druhej už byl ten zřejmě klasický. I když ne, to se muselo stát vlastně během toho safety caru asi, protože tam skončil Timo. Najednou po safety caru už nejede ani Klepy, ani Adrian, takže... No a to by se teďka dostal na osmé místo před Ašu. A před sebou má teďka Veteho a Kubajze. To by to tlačí, no. Tam a do boxu jde Sky Leventix, takže Sky Leventix tam podle mě má nějaké poškození. Tak já se na něj podívám do boxu. Tak je to tak, takže Leventix mění přední křídlo, takže přece jenom došlo tam k nějakému poškození. A zatím to by opět poskočil před Ašu a už je nalepený na Veteho. No, za mě to by ještě... Ten má dneska chuť. Tomu to dneska opravdu aj jede, takže ten ještě může být opravdu horký favorit klidně na vítězství, podle mě. Někdo tam před ním byl mimo tráč a to byl Rom Ludlo, který nezvládnul nájezd do variante De La Roja. A teď ho to by asi za pomocí DRS podle mě předjede, je to tak. A Ludlo vypadá, že se nevzdá. Zvědavý, ale na brzdy to by krásně zabrzdil o možná metr a petr a půl dál, ale ten rozdíl byl v té brzdné zóně markantní a krásně na brzdy okamžitě poodjíždí, aby nezůstal v háku za ním Ludlo, aby tam byla aspoň nějaká menší mezera, i když Ludlo teď bude mít DRS, ale podle mě ho bude mít i Toby. Takže za mě zatím, pozor, tam byl v problémech, takže pozor, podle mě tady máme safety car, podle mě, protože kdo tam byl úplně roztočený? Vete. To byla strašná rána, já jsem to tady u sebe viděl. On se tam vlastně na výjezdu z paraboliky úplně přetočilo to auto, byl za ním zrovna Toby. A on tam dostal přetáčivý smyk na tom výjezdu a rozbilo ho to tam o zeď. Tak, teď jsme to mohli vidět na kameře. Sky Leventix právě teďka kolem mě projel Irso. A Mirec, ten už má poměrně velkou ztrátu. No divím se, že nevěděl teda na trať safety car. Ale to je jedině dobře pro minimálně pro diváky, protože těch safety carů už jsme si v posledních závodech zažili až. Samozřejmě jestli na první, na prvních místech by to přišlo určitě vhod, kdyby ten safety car vyjel. To jsem teď chtěl říct zrovna. Jinak to by už tady tlačí zase před sebou Kubajze, to by fakt jede neskutečným tempem.
smekám klobouk, protože to je opravdu tento holta jednoho za druhým. Mezi těma jezdce mu vždycky vteřina a půl mezera a on mu stačí jedno, dvě kola a už zase je na té skupině přitáhnutý a jede opravdu bomby, ale uvidíme, co gumy, protože gumy tady jsou důležitá věc a jsem zvědavý, jestli se mu povede, teď tam těsný souboj. To by s Kubajzem, ale to by bez problémů se dostal před Kubajze, teďka uvidíme, jestli mu to tam bude chtít vrátit na brzdák. Vypadá to, že to by už to pohlídá a dostává se na čtvrté místo, má před sebou dva Astony Martin zhruba na celé dvě vteřinky, takže uvidíme, za jak dlouho se mu podaří na ně dotáhnout. Takže to by už je na čtvrtém místě, nejrychlejší kolo teďka zajel Sky Eleven Takes, po tom, co v boxech měnil přední křídlo, ztrácí na Barjaka Gianniho 14 nebo 15 vteřin necelých. Tondis je 9 kol už, stejně jako Kubajs a Ludlo na těch Aasha, na těch červených pneumatikách, takže si myslím, že ti každou chvilku pojedou do boxu. A jinak Pates a Boboti jsou na těch medium, 9 kol starých. To by na těch čerstvých vlastně 4 kola staré gumy a tam jde vidět, že on opravdu stahuje teďka desetinku po desetince, už je za tou skupinkou Pates, Bobo, Tondis je už to by pouhou vteřinu. Jsem zvědavý, jestli se mu před DRSkem podaří dotáhnout, nevypadalo to, že se mu to povedlo, takže asi zůstane ještě bez DRS. A to by se posunulo 14 míst, dvakrát už vlastně prakticky, když to tak vezmeme dopředu startovním polem. Pozor, Pates teďka na prvním místě a Bobo Games ze Slipstreamu úplně s přehledem pomocí DRS se dostává na první místo. A Pate se už tam asi bude každou chviličku útočit Tondis, ale ten už se musí dívat do zpětných zrcátek, že zcela jistě se tam přibližuje Toby. Ten vzestup je půl vteřiny až vteřinku mezi jednotlivými jezdci, což můžete sami vidět na lifetimingu. Tondis se trošku dotáhl teď na ty první dva. Oni mu tam lehce uskočili, ale už je zase na nich. No a možná, že Kvíček by mohl dělat tým inženýra Bobovi, píše tady do chatu push. Hammer time. Spíš Bobo time. Bobo time, ano. A podívejte se na to, tady tři jezdci vytvořili takový vláček a za chviličku se do něj přidá i Toby, protože ten už ztrácí jenom půl vteřinky na Tondise. Máme tady krásný letecký záběr na protilehlou rovinku, teďka je si parabolice, nájezd na cílovku a podívejte se na ty minimální rozdíly. Kromě Bobo Games se tam budou mít všichni otevřená zadní přítlačná křídla. Bobo Games už tam jde do té defenzivní stopy, ale poté z toho teďka zkoušet ještě nebude. Wow, pozor. Brďo, tam udělal Tondis trošku chybu, ale tam to přesně tak, viděli jsme to teďka na kameře, takže Tondis tam asi trošičku probrzdil z toho slipstreamu, z té vysoké rychlosti. Asi neodhadnul ten brzdný bod a vidíme ho teďka, že tam Toby na něj bude útočit. Je to tak, takže Toby se teď posouvá na třetí místo před Tondise a před sebou má tedy do té chvíli Patese a Boba. Na pátém místě je Romeo, šestý je Kofilizard, sedmý Teter Devir, Barjak Gianni, Sky Levantix už ztrácí jenom 8 vteřin na Gianniho. Na desátém místě Irso, jedenáctý Romludlo, dvanáctý Mr. Kubajs, třináctý Aša a čtrnáctý Mirec. Bohužel ten tomu se dnešní závod moc nedaří, přitom to vypadalo ještě před tím virtuálním safety carem dobře, ale nakonec, nebo před safety carem, ale bohužel je teďka na 14. místě. Jde do boxu, tuším, že to byl Tondis. Je to tak. Tondis ve 13. kole míří do boxu. 13 kol na těch softech, klobouk dolů. A ještě se udržet na té špici, takže to si myslím, že Tondis ten stýn natáhl maximálně. A teď na té mediumce čerstvé, jsem teda zvědav, jak se mu bude dařit. Ale jsem zvědavý, co to by, protože teďka
jde vidět, že to tempo trošku zpomalilo. Samozřejmě se dostal už těm rychlejším jezdcům, to je jako bez debaty. Ale přijde mi, že už v té gumě není ten performance, co měl těch prvních 4-5 kol, kdy to tam proletělo to startovní pole. A teďka ta guma se ustálí na nějaké takové výkonnosti, která už bude potom jenom klesat. Teď samozřejmě nějakou dobu se ta guma udrží, ta mediumka vydrží nějakých pár kol v tom dobrém stavu, kdy jezdíte stabilně ty kola, ale pak ten čas bude klesat. A to právě do boxu pojedou pro čerstvé gumy ještě Bobo, Pates, Tondis už samozřejmě byl. A já jsem zvědavý, kdy kluci zajedou pro tu měkkou sadu, jestli to bude někdy kolem 15. kola, nebo dříve. Ale pěkně se nám to tu sjelo, ta trojka. Bobo, Pates, Toby. Tam byl Bobo trošku delší, mi přijde. Teď tam naznačil takový lišackou věc udělal. Vlastně při výjezdu z té paraboliky najel jako kdyby více k těm boxům. Chtěl trošku kluky poškadlit, že jde do boxu, nakonec se ještě vrátil na trať. A Paté zde před Bobo Gamese a na Boba tam tlačí už Toby, teď to tu je zase sjete za sebou. Prohodil si nám první, druhé místo, takže teďka Mercedes na čele. A teďka jsem zvědavý, jestli mu tam bude chtít vrátit. Bobo nebylo kudy. Toby zatím jenom přihlíží, tam takový ten sitting vyčkává. Co se z toho vyvrbí. Samozřejmě nechce se nechat moc pomalovat, protože on teď potřebuje slavně jet. Dokud ta pneumatika nějakým způsobem funguje. Má 3/10 za Bobem a teďka sice budou mít všichni DRS, takže si myslím, že tady se asi nic velkého nestane. Ale tady je důležitá pasáž. Tady, když se vám to podaří dobře projet, tak na tu další rovinku získáte, která je vlastně bez DRS, tato protilehlá. Tak tady, pokud se vám to povede, tak se opravdu můžete dotáhnout hodně blízko těm jezdcům před váma. Ale tady ty rozestupy vypadají pořád stejně, takže boj pokračuje. A boxy? No a... Ano. Pates teďka z prvního místa zajíždí do boxu. První statečný z těch, co jsou vlastně na mediumkách, z té špice. Bobo zůstal. Bobo podle mě to udělal dobře, protože ten bude chtít teďka 100%. Ty gumy na tom jeho nejsou už tak dobře jako ty od Tobyho, ale Toby už zase nemá úplně teď tu sílu na to tam se někde procpat přes Boba. A čím díl ho bude Bobo držet za sebou, tím potom má větší šanci vlastně na to na konci toho závodu Tobyho ještě potrápit. Na třetím místě teď momentálně Romeo. Velice pěkně jede. Mezitím se Sky Levantix dostal před Gianniho na 6. místo. Na Devira ztrácí necelých 6 vteřin. Ale my se věnujeme samozřejmě lídrům dnešního závodu a to je Bobo Games a Toby. Já tipuju, že Bobo teď pojede do boxu. Bude muset reagovat na Patese a bude muset už podle mě přezout, protože teď už to by za sebou, teď už byl za sebou podle mě neudržel. Na té další rovince a myslím si, že teď je ten pravý čas, uvidíme. Je to tak. Takže Bobo Games, nebo Bobo, zajíždí v 16. kole do boxu a lídrem závodu se stává tedy Toby, který startoval ze 16. místa. Tuším, že jo. Ono ve finále to by může udělat ještě jednu věc. On může klidně teďka zajet do boxu. Ne, pardon, z 18. místa startoval Toby. Z 16. místa startoval Mirec. Pardon, tak to jsem myslel, to bylo naopak. No já si myslím, že on teď klidně ještě může zajet do boxu a může zajet pro softy. Asi to náhodou nebude taky jeho taktika, protože tím, že kluci vlastně on měl jeden pit stop zadarmo za tím safety carem. Tak vlastně si myslím, že on kdyby teďka zajel ještě třeba za 2-3 kola pro ty softy, tak ještě tam může udělat pěkný vítr vpředu, protože by měl vlastně tu nejlepší sadu na finish toho závodu. A to by byla ještě docela sranda, si myslím, takže uvidíme, co se nám tady ještě pomíchá, co se nám tady stane. Sky Levantix byl znovu v boxech? Co se stalo? Netuším, ale tomu to nejde. Poslední závody v těch formulích opravdu to není žádná sláva. Tak... Sky Levantix teď na 12. místě.
propadl se na 12. místo a na druhé místo se dostal ne Romeo, já tady dám infografiku toho, kdo jaké má pneumatiky a kolik kol má na to. To by 11 kol na mediumkách, Romeo 13 kol, nebo teď už 14 kol, staré hardy. Filizard také na hardech, ten má 10 kol na to. Zvědavý, kolik se na těch hardech bude dát najet, asi se na nich dá třeba za těch 20 kol, 25. To už potom bude hodně asi na konci bída, ale... Jako říct... No tady máme souboj na 9. a 8. místě. Romrudlo, Mr. Kobajs, před ním je ještě Tondis. Teďka na chviličku povinujeme středu startovního pole, přece jenom Toby je tam osamocený vepředu. Počkáme si, jestli dojde na to, co říkal Zoty, jestli si pak nezajede ještě pro softy v závěru závodu. Bobo Games teďka na 5. místě ztrácí 3 vteřiny na Devira. Jinak, jak jsme se bavili o tom ACCčku ještě, tak tam vlastně, jak jsi zmiňoval, už v únoru vyjde 22. nebo 24. vychází next gen update na tu hru, což znamená, že by měla běžet stabilně 60 fps, tam vylepšená grafika, vylepšená fyzika, fyzika pneumatik, fyzika celková hry, dokonce natolik, že vlastně na PCčku už ten update nějakou dobu je, tak tam to označili kluci, že se ta pikere třeba měli udělané, tak mohli hodit do koše, že ta hra se opravdu změnila docela rapidně. Ten virtuální safety car na trati, nevím, co se tam stalo. Podívejme se. Devir je v boxech. Asha 13 se tam propadá. Aha, Asha se mi zdá, že v tom prvním sektoru tam asi byl nějaký problém. Asha si poničil přední křídlo, takže ten je teďka podle mě bez křídla. Tak, já na něj rychle přeskočím. Tady ho máme, takže Asha je úplně bez předního křídla a pojede teďka do boxu a budeme si muset počkat, až traťoví komisaři odstraní úlomky na trati. Děje se právě tak, právě teď, takže virtuální safety car skončil, Asha v boxech. Toby už na prvním místě má náskok 15 vteřin na Romea. Bobo Games na Kofilizarda na třetím místě ztrácí 2 vteřiny, ale stahuje to. Pozor, teď tam byl Kofilizard mimo, takže další vteřinku ztratilo. Podívejte se na to. Bobo Games teďka podle mě úplně s přehledem se dostane před... Ne. Tak Bobo Games to radši si počká na tu rovinku a podívejte se na to už tady v parabolice. Na těch červených pneumatikách samozřejmě měl daleko lepší a daleko rychlejší výjezd, takže se dostává na třetí místo a ztrácí 6 vteřin na Romea. A Kofilizard míří do boxu, takže... A dokonce si tam teďka ještě Kofilizard teďka odpikává 5 vteřinovou penalizaci. Tak už... V konci se budu počítat, nebude, už to má za sebou. Takže se mu tam vymaže to počítadlo těch penalizací. Já bych to jenom dopověděl, ten update vlastně na PCčku na to a se to už je deal. Na těch konzolích by to mělo přijít teď. Dokonce rozšířili i lobby z 20 jezdců na 30, což je taky pecka za mě. Měl by se zlepšit spectator mod, takže by se to mělo dát i vysílat. Chtěli bychom tady do budoucna na TTRku vysílat i to a se to. Ale bohužel tam ten spectator mod byl docela dost nešťastně vyřešený, už se nám to začíná trošku lepšit, tam trošku Italům to trvá, než to na ty konzole vždycky nějak jako dotáhnou. Takže... A safety car je na trati, takže... Co se stalo? Asha znovu v problémech, takže Asha končí, kde ho máme na trati? Třetí sektor? Ne, první sektor hnedka někde za cílem? Ne, tam je někdo v boxech, to se omlouvám, to jsem špatně viděl. Toby v boxech, Romeo v boxech. Teďka musí všichni. Kromě teda Bobo Games asi a kromě Tondise a těch, co byli Pates. Wow, pozor, teď tam Mr. Kubajs to tam
jen tak tak proklouzal do boxu, viděli jsme ho tam z pohledu Rom Nudla. To bylo, to jsem jenom viděl, jak se rozletěly ty cedule, které označují vlastně tu čaru, kde už musíte těch 50 nebo 80, nevím kolik je ve formulích. A tam naprosto jenom proletěly ty kusy těch cedulí a najednou vyletěl Mr. Kubajs, který no. To tak dobrzdil. No podívej se na to, to by to zvládnulo se ještě vrátit na prvním místě. No, myslím si, že budeme mít dramatický závěr dnešního závodu. Bobo Games teda už má 3 kola staré softy. Zatímco Toby je má úplně čerstvé. Na třetím místě je Pates. Na čtvrtém Tondis, ten má medium pneumatiky. 6 kol staré. Romeo je teďka na čerstvých softech. Ten teďka dojede celé startovní pole. No já si myslím, že závěr dnešního závodu nám nabídne jedno velké drama. 100%. A možná, že by nám tady mohla Píkoko rozjet nějakou typovačku. To nebude podle mě jedno drama, to bude víc drama ještě. Jsem fakt zvědavý. To by mu to vyšlo úplně geniálně. Ten podle mě už jenom čekal, natahoval ten stint, dokud to šlo právě i díky tomu, kdyby se něco takového stalo a měl to štěstí. Tak jak to má většinou třeba v reálných formulích. Hamilton taky, ten vždycky je ve správný čas na správném místě, když už něco posmolí, tak mu to zachrání safety car nebo něco takového. Červené vlajky a tedy. Takže měl teďka to štěstíčko a myslím si, že teďka to má nejlíp. Nejlíp má našlápnout, to uvidíme. To bude boj, zase nebude mít DRS, takže čeká nás ještě zajímavý konec. Myslím, že se to tam bude míchat kolo co kolo. By the way, teďka vlastně no. Hamilton ještě v reálných formulích nebylo o něm výduslechu, tak včera přišla nějaká první zpráva, která měl vyloženě napsáno, nebyl jsem tady, ale I'm back. Takže pro ty, co jsme tak spekulovali, já jsem si opravdu myslel, že klidně šance 50%, že skončí. Tak nakonec ne, bude pokračovat. Až takhle si myslel, že to dopadne. Jo, já jsem si fakt jako myslel, že jako z jeho pohledu jako člověka se mu trošku nedivím, protože to fakt jako se musí kousat hodně těžko po takové sezóně. A to, že chtěl mít prostě klid, neprezentoval si nikde na médiích, určitě trénoval, neležel někde doma na zadku jenom a tak dále. Ale prostě dělal to všechno v klidu, odpočinul si od toho všeho šmelcu, jak se vlastně on si dal i odebral si vlastně sledování F1 na Instagramu a tak dále, lidi si to dělali strašné jako závěry. Já jsem říkal, že to je spíš jenom kvůli tomu, aby mu tam opravdu nevyskakoval i první týdny jenom Verstappen, jak je Verstappen nejlepší, to asi úplně vidět nechce, to je upřímně. V jeho pozici, tak teďka ohlásil, že I'm back. Já třeba mě ani tak nejde o to, jestli třeba by vyhrál ten osmý titul nebo ne, ale chtěl bych strašně vidět to porovnání s Russellem v tom stejném autě. A na to jsem fakt strašně zvědavý prostě. Tak a infografika nám oznámila, že safety car už toto kolo zamíří do boxu, takže při nájezdu do 22. kola bude závod restartován. Z prvního místa tedy Toby, dále Bobo Games, Pates, Tondis, Romeo, Levontix, Devir, Kofi Lizard, Mr. Kubajs, Rom Nudlo F1, Bardagiani, Mirec a Irso. A v závodě už bohužel nepokračuje Aša, Vete, Klepy, Adrian a Timo. Tak podívejte se na to, Toby hodně pomalu parabolice. Brnká tam na nervy Bobovi. Už to máme a už restartoval. To by už to teďka na to dupnul. Závod je v tuto chvíli restartován. To by si pohlídal ten start závodu. Podívejte se na to, Bobo Games ještě tam udělal takovou rychlou vlnku, aby ještě zahřál pneumatiky, ale pozor, Paté se tam před ní snaží dostat, musel si tam ale zkrátit tu šikanu. Takže hodně tam ztratilo ten zbytek startovního pole. To je jedna, takže Toby má teďka náskok už přes 1 vteřinu. Leventix tam teďka dotírá už na Tondu. Já jsem bok po boku a vešel se tam z vnější strany vlastně na přinájezdu do té druhé šikany. Se dostal Leventix před Tondise a stíhá Patese a Bobo Gamese nebo Tater Boba a ti zase se snaží dohnat Tobyho. To by perfektní restart, ten to zvládl naprosto geniálně.
že tady to není jednoduché na té Monze opravdu za prvé získat trošku ten moment toho překvapení a za druhé si tam vybudovat nějaký ten malý náskok, protože tady opravdu ten první je sitting duck a bez toho DRSka tady vás ti jezdci sežerou, takže on si udělal ten gap 1,5 vteřinky, DRS za ním nikdo nemá. Samozřejmě kluci si tam budou tahat jeden druhého, ale mu to bude stačit vždycky na to, aby byl do TT1 nebo na těch dalších rovinkách klidu. A dokonce zjel i nejrychlejší kolo teďka 1.21.857 to by, takže ten vypadá, že to má pevně v rukou zatím. A máte posledních několik málo vteřin na to si tipnout, kdo vyhraje dnešní závod, jestli to bude Toby nebo Bobo Games. A své bodíky potom můžete utratit třeba za to, že byste se dostali do studia jako spolukomentátoři, potřebujete nazbírat 100 000 bodů. No ale pojďme se věnovat závodu. Skylomatics na čtvrtém místě stíhá Patese. A bude se chtít určitě co nejdřív dostat před tohoto jezdce a pokusí se stíhat potom Bobo Game, Boba a Tobyho. Bobo už teď ztrácí 2 vteřiny. Tam to by vypadá, že má velmi dobré tempo na těch posledních pár kol, to jako klobouk dolů. No a taky naše stará vojna Romeo tady dotahuje na Tondise, za ním 4 desetinky, takže tady zkusím i tohle sledovat po očku. Že se tam vypadá, že Mr. Kubaj se tam přidá do trojky. Tondis trošku teďka má nevýhodu v tom, že má ty žluté pneumatiky. To by další nejrychlejší kolo o desetinku, to ještě stihl stáhnout. 1.21.775. Tak je povolené DRS, Romeo se toho snaží využít, ale ne. Na brzdy to ještě nevyšlo do T1. Ale myslím si, že Tondis teďka bude mít co dělat, aby za sebou Romeo a Kubajze v těch posledních 3-4 kolech vlastně co máme. Aby je udržel za sebou. A teď už to vypadá, že Romeo to zkusí možná do té další šikany. Je to tak. Ale kluci si tam nechali dost místa, nakonec to nevyšlo, ale nestratili tolik času. A Romeo získal další warning a bohužel je z toho časová penalizace ve formě 3 vteřin. Škoda. Zkusil to teďkom. A je to tam, Romeo se dostává na 5. místo. Teď jsem zvědavý, protože za Tondisem tam visí Mr. Kubajs. No a teď je v nejtěžší pozici Romeo. Takže oba prvé jezdci za ním vlastně Kubajs 100%, ten získá ještě za Tondisem rychlost, ten tam podle mě vystřelí jak z praku. Ale Tondis to zkusí. Jajajajaj, tak to bylo hodně těsné. Tam chyběl centimetr, ale kluci o sobě trošku aspoň věděli, takže i Romeo tam nechal trošku víc místa než normálně a Tondisovi se to podařilo ještě krásně dobrzdit, že tam nedošlo ke kontaktu, ale vystrkoval rušky, vystrkoval na Romea. No já už teď sleduju Skylomatics, ten souboj ATS Romeo Tondis, nebo Romeo Tondis jsme tam viděli. A Lomatics už je těsně za Bobo Gamesem. Tak teď Mr. Kubajs tam měl v zatáčkách lezmo po té první kod hnědý, jak se říká, tomu to tam ujalo v té rychlosti, je nádherně to ale srovnal, trošku ztratil, ale pořád žije, protože to vypadalo na to, že tam kdyby ta formule se chytla v tu chvíli víc, tak už ho toho hodí někam o zeď, ale ustál to a už zase zrovna se Mr. Kubajs dotahuje na Tondise. A Tondis bude mít perné chvilky. Romeovi se podařilo odskočit. Hned jak Tondis se předjel, tak si tam udělal menší náskok 7-8 desetinek. Tondis byl teďka tady trošku delší. A Mr. Kubajs se opět se chystá. Ale nebude to stačit do T1. Romeo tam teďka
udělal nějakou menší chybočku, se nám tam zmenšil trošku ten rozestup, asi i DRS pomohlo klukům za ním. Sektor 1 žlutá vlajka, co se nám to tam stalo? Někdy tam došlo k nějakému... Asi zřejmě vyjetí mimo tratě, nebo zkrácení tratě. Zrovna jsem to chtěl říct, nejspíš jenom nějaké krátké opuštění trati, ale pojďme sledovat dál souboj na šestém, respektive sedmém místě Tondis a Mr. Kubice. Hromu bylo teďka třísteřinová penalizace pro něj. Tady vidíme i časové penalizace. Romeo 3 vteřiny, Mr. Kubice 3 vteřiny, Kofi Lizar dokonce 8, Romudlo 3 vteřiny, Pirso 6 a Barjak Gianni 3 vteřiny. Teď Sky Eleven Tix nalepený na té Terboba. Zvědavě, jestli to bude stačit na útok na konci. To by nejrychlejší kolo, poslední kolo závodu nám začalo. Před posledním kole to by praskl nejrychlejší kolo závodu. A teď tady Leventix už z větrného pytle přes DRS se dostává na tu vnější stranu, ale to je dobré do té druhé zatáčky, pardon, na vnitřní. Ale do té druhé zatáčky, nebo do té druhé části šikany, je to pro vás lepší a udělal to chytře Tondis. Teda, pardon, Bobo tam neměl už moc šancí. Mr. Kobaj se mezi tím dostal před Tondise na šesté místo. Takže tam se nám kluci posouvají. Bojuje se až do poslední chvíle, jsem zvědavý, jestli tady ještě bude chtít to Bobo vrátit Leventovi, ale on vypadá, že už na to nebude mít tempo. Ale naprosto famozní jízdou, dneska smekám klobouk opravdu. V tom, co nejel, vlastně měl zákaz startu v minulém závodě. Dnes nemohl vlastně nastoupit do kvalifikace, startoval tuším z 18. místa, jsme se bavili. A dvakrát se mu podařilo dostat do té první pětky a při tom druhém sprintu při tom závěrečném se mu dokonce podařilo z 18. místa dostat na místo první. A to by už má před sebou poslední zatáčku najest na cílovou rovinku a to by vyhrává závod v Monze. Na druhém místě dojíždí Sky Leventix, třetí Bobo Games. Ještě ti do toho skočím, Leventix si urval ještě v tom posledním kole nejrychlejší kolo závodu. No a Tondis nakonec poskočil na páté místo, Mirec šestý, Romeo sedmý, tak ty penalizace tam hodně zamíchaly s tím konečným pořadím v dnešním závodě. Romeo se propadl o dvě místa, tuším, oproti tomu, jak dojel. No a zaslouženě to by Driver of the Day o 17 míst dokázal poskočit, takže stupně vítězů to by Sky Leventix a Bobo. Nám to pořadí zase trošičku promíchá na té prvních pozicích. Uvidíme, jak to zahýbe tím celkovým pořadím. Musím říct, že i Romeo jel nakonec velmi dobře na to, že měl vlastně hnedka po startu problémy, tak potom na těch hardech to tam kroužil přes vůl až před koncem, taky skvělý výsledek, škoda té penalizace. Tady už můžeme vidět finálové pořadí vlastně. Desítka je Toby Levent, Bobo, Pate, Tondis, Mirek taky skvěle šestý. Romeo, Mr. Kubice, Teter, Devil a Rom Ludlo uzavřel tu první bodovanou desítku. Nejrychlejší kolo bot navíc získává Leventix. Tak já jsem dal pokyn jezdcům před startem dnešního závodu, aby se nám minimálně ta top trojka dostavila do závodního studia na rozhovory, takže čekám, že každou chviličkou se nám tam přesunou, takže Zoty já se přesunou do roomky na rozhovory po závodě. Dobře, zkusím taky. Tak. Takže já už čekám na první závodníky v našem pozávodním studiu, takže máme tady už Sky Leventix. Ahoj. Čau, čau. Tak, vydrž chviličku, tak už tady máme i Bobo, Boba, Zoty přešel taky, takže ještě čekám, doufám, že se nám tady dostaví do pozávodního studia Toby a odbyde si tady svoji premiéru v pozávodním studiu. Tak
Zatím ho tady nemáme, tak já doufám, že se dostaví Zoty. Zkusím tě požádat, aby si sem přizval do studia. Tak, to by ho už tady máme, výborně. Takže vítám tady ve studiu Leventixe, Tobyho, Bobo Gamese. Možná jsem to měl říct v tom pořadí, jak kluci dojeli. Takže Toby na prvním místě, druhý Sky Leventix, třetí nakonec Bobo. Takže já vás tady vítám všechny v pozávodním studiu. Halo, kluci, slyšíme se? Jsme tu všichni. Jste tady všichni, výborně. Tak já vás tady vítám. Viděli jsme, myslím si, že zajímavý průběh dnešního závodu, který ovlivnil několikrát virtuální safety car, potom i safety car. A já si tady asi prvního na rozhovor vezmu Tobyho. Ahoj. Čau. Tak, vítej ve studiu, tebe jsme tady ještě neměli, takže máš tady svoji premiéru. No a já se tě zeptám, jak z tvého pohledu probíhal dnešní závod, jak jsi se na něj připravoval vůbec, ty strategie, jestli jsi nějak dopředu přemýšlel, kdy zajedeš do boxu, co jak budeš dělat, jestli by si mohl prozradit divákům, jak to probíhalo? Tak jakože trénink nebyl nič moc, ale sústreďoval som sa iba na ten race pace a ten setup bol postavený čisto na závod. A stratégia bola proste urobiť opak toho, čo urobí top 3. Zajímavá stratégia. Tak musím ich nejako poraziť a z 18. miesta to na rovnakej stratégii nepôjde, no. Jasné, som dúfal nejaký ten safety car alebo... Super, ja jenom tak, že ako... je to, jak říkáš ty, no, je to jediná vec, co môžeš dělat prakticky. Že kdyby jsi to stejně, tak ti to nepomůže v ničem. Ale vyšlo to teda super za mě. Super závod. Já se zeptám Skye, ty jsi prosím, Leventixe, promiň, ty jsi tam zajel ještě jednou do boxu, to bylo z jakýho důvodu? Ale ve zkratce, prostě po tom safety caru jsem tam byl sestřelený, doslova. Přišel jsem o pravou část křídla, no a nezbývalo mi nic jiného, než zajet do boxu na metky. Potom jsem teda jel, myslím ještě jednou, já už ani nevím, já prostě ve mně teď v tuto chvíli úplně buří vztek, agresivita, normálně za to, co se stalo, protože opět a zas se stalo něco, co jsem já nemohl ovlivnit a kvůli tomu jsem přišel zase o vítězství. Jako comeback byl sice pěkný, super, na druhé místo, fajn, ale... Tady prostě to tempo jsem měl jako hodně rychle. Neříkám, že Čaj nebo to by měl pomalejší, rychlejší, nevím, já jsem tam s ním vůbec nebyl. Ale tady jsem měl strašně rychle tempo a zase něco stalo, co jsem neovlivnil. Jasně, no my jsme to tam viděli v té jedničce, tě tam, nevím přesně, kdo to byl, kdo tě tam nějak sestřelil, ale bylo tam velká rána ze zadu. Takže to byl jeden důvod, proč jel do boxu, ale pak jsi tam měl prostě ještě jednou znova, jestli se nepletu. Já jsem jel na softy, protože začal jsem na metkách, přešel jsem na metky a stejně jsem musel ještě jednou, abych si splnil povinnou zastávku přímo, takže jasně, jsem musel jasně. Ještě jednou pro softy. Jasně. No a Bobo, tebe se zeptám, tobě asi moc, tobě se nepodařilo trefit ty safety cary nebo minimálně ty virtuální safety cary na ty zastávky boxek, jinak by to asi taky vypadalo jinak ten průběh závodu. Si jo, ale já si myslím, že z mý strany ten závod byl dobrý, já jsem první polovinu před zastávkama hrozně probržďoval a byl jsem celkem nejistý na brzdách, takže to mě taky hodně zpomalovalo. No zeptám se vás, kluci, vy samozřejmě tréninku věnujete poměrně dost času, kolik kol jste najezdili, začnu tebe, Toby. Možno 60 max v závodě. 60 max. Co ty, Leventixi? Nevím, asi 5 závodů dokupy. 5 závodů dokupy. No, slušná porce. A co ty, Bobo? Já jsem neměl tenhle týden moc čas trénovat, já jsem odjel jenom jeden online a jeden s AI, s botama. Tebe tady máme vlastně poprvý, já se zeptám, možná už to někde probíhalo takhle jakoby v chatu, ale většinou se takhle ptám, Na čem závodíš ty? Jaký máš volant?
To je Mixo. To je Mixko. To je, když bys to měl nějak, já si teďka tyhle ty řady u toho Thrustmasteru moc nepamatuju, jestli by si přiblížil divákům, v jaký je to jakoby tý řadě, kde jakoby, jestli je tam nějaký slabší volant nebo silnější volant oproti tomu TMXku. Toto bych se povedal, že je úplně ten entry level. To je úplně ten entry level. Uh-huh. No tak tady vidíte, dámy a pánové, že i na tom entry levelu stačí prostě ten základní volant a dokážete se pohybovat takhle na špičce. No to by, já se tě zeptám, ty jsi určitě v minulosti jezdil i nějaké ty zahraniční ligy, takže jezdíš už poměrně dlouho. Jak dlouho? Asi 2 roky to budu za chvíli. 2 roky? To já bych řekl, že i díl, ne? Teda, takže 2 roky jezdíš, tak... 2 roky na volantě bez asistou a předtím to bylo jen tak rekreačně na pedě. Rekreačně na pedě. Leon Tixi, ty jezdíš jak dlouho? Když to mám vzít do historie, tak 11 let asi s roční přestávkou a nebýt mojí babi, tak už se ani nevrátím po 2018, kdy jsem byl ve Virtual GP. Už bych ani nejezdil vůbec, nebýt babi mojí. Jo, to já si pamatuju, ty jsi vlastně zkoušel nějakou tu kvalifikaci na Virtual GP. No, nepřímo zkoušel kvalifikaci, ale v té době tam jezdil kamoš a on potřeboval náhradníka, tak já jsem měl místo něj na jeden závod. Mm-hmm. Řeknu to takhle, jako co člověk chce udělat proti Šmídlovi, Štefankovi a podobně, tam člověk nezmůže nic moc, jako. Co ty, Bobo, ty už jak dlouho závodíš virtuálně? Já závodím taky tak nějak ty 2 roky od 20 let na vlastně, no. A to už je taky slušná porce. Jsou starý. No kluci, zeptám se na nějaký plány do budoucna, jestli začnu u Tobyho, jestli nepřemýšlíš, že by si třeba přešel na PCčka, na platformu PC. Rozpočet. Není rozpočet, takže příští rok, zase, příští ročník na Time to Race na Xboxu. Hádám, hej. Co ty, Leon Tixi, jak ty to vidíš? Co se týče do Xboxu, tak na 90% tohle je moje poslední sezona, protože budu přecházet na počítač. Uh-huh. A tam ještě nevím, buď iRacing pod Tetherkem, jako F1, nebo Endurance a podobné. A nebo R-Factor 2 ještě, tam jsou tež jako docela dobré ligy, tak něco asi, ale je to ještě hodně dopředu, ale vím, že už další sezonu na Xboxu nepojedu. Dobře, a ty, Bobo? Já jsem na tom tak nějak stejně jak Leventix, na 90% nepojedu tu další sezonu na Xboxu a přejdu asi na iRacing tady pod TTR. No tak jo, tak to by to asi, tento bude mít asi... Příští sezonu, minimálně, když to takhle slyším od vás, kluci, asi to bude mít Toby jednodušší, ale myslím si, že mu tam budou dýchat na záda další jezdci. Viděli jsme, že tam v kvalifikaci bylo hodně rychlých jezdců, jako je Mr. Kubais a tak dále. Určitě se nám třeba i někdo posune z těch nižších kategorií. Přece jenom na ten další rok chystáme trošičku udělat takovou revoluci. Už vlastně pokud to dopadne, tak jak jsme se zatím domlouvali v rámci vedení TTR, tak bychom to chtěli rozřadit ty kategorie v podstatě podle času, než podle těch asistentů. Takže uvidíme, jak se nám vůbec to startovní pole rozřadí na ten další ročník, ale to je samozřejmě ještě poměrně daleko. Jsme, řekněme, v půlce letošní sezony. Příští závod se jede v Rusku na okruhu v Soči. Zeptám se, to by Soči, je to tvůj oblíbený okruh? Nevím, či oblíbený, ale jsem na něm asi nejpomalší ze všech. Nejpomalší, no tak uvidíme. Co ty, Leon Tixi, Soči? Ačkoliv hodně lidí říká, že to je jako blbá trať, městská trať a podobné, vzhledem k tomu, že městské trati mi vždycky vyhovovaly, tak i tady mi to vyhovuje a očekávám jako minimálně podium tady, minimálně. Dobře, tak to jsou dobré ambice. A co ty, Bobo, Soči? Já, mě ta trať ani nevadí, ani nemám nějak rád, no, je to hodně takový plochý, rychlý zatáčky, no.
Tak uvidíme. Uvidíme, jak bude vypadat. V podstatě už za týden se jede závod, potom vlastně týden na to další. Teďka vlastně máme za sebou tři závody po týdnu. A tuším, že po Soči se tam jede. Tady dám, kde mám tady kalendář? Singapur. Tak uvidíme. Singapur je tady ještě daleko, takže určitě nás čeká tady příští závod v Soči. No kluci, jestli nemáš do ty nějakou ještě otázku tady pro kluky? Já myslím, že asi ne. Tak já se ještě podívám do chatu, jestli tady ještě nepřišel nějaký dotaz. V ruky se tady přímo od diváku byl nějaký dotaz, takže vypadá to, že už tady nic nebo žádné dotazy nemáme. No tak nezbývá, než se všemi rozloučit. Já vám, kluci, moc děkuju, že jste dorazili do našeho pozávodního studia, aby vás diváci mohli také slyšet. Díky moc Topimu, že si odbyl tu premiéru tady v dnešním pozávodním studiu. Já doufám, že dorazíte i příště, pokud budete na prvních třech místech. Takže díky moc. No a já děkuju samozřejmě i všem na streamu, všem novým followerům, ani jsem se nestačil dívat v průběhu závodu. Nakonec nás ten dnešní stream sledoval zhruba 40 až 50 diváků, takže díky moc, že jste si našli čas a sledovali pořadí, tuším, že to byl 12. závod 6. sezony F1 Pro. A nezbývá mi, než vás pozvat na zítřejší závod kategorie Beginners, který bude komentovat Jirka Rotter alias AK47, náš slavný to kulomet. Nenechte si určitě ujít jeho zítřejší stream, stojí to opravdu za to. No a já možná ještě bych tady jednu věc měl určitě, a máme málo komentátorů. Potřebovali bychom někoho, kdo by se odvážil, zkusil by si komentovat, a hledáme do kategorie rookies komentátora. Sami jste, nebo kdo jste sledovali závod rookies, tak ho komentoval Lil Doc sám, takže potřebovali bychom nějakého dalšího komentátora k nám do týmu, takže kdo se na to alespoň trošičku cítí, tak nám určitě napište přes náš Discord. Kdo nevíte, jak se dostat na náš Discord, tak já vám tady teďka hnedka vypíšu příkaz. Takže přihlašte se na náš Discord a napište nám do naší runky, do nějakého toho pokecu, kam se dostanete, tak bychom rádi rozšířili naše komentátorské vlastně obsazení, abychom v každém závodě měli alespoň dva komentátory. Přece jenom jeden komentátor všechno nestihne. Sami jste viděli dneska Lil Doga, jak promeškal cíl dnešního závodu. Takže doufejme, že se někdo najde, nebo bude mít tu odvahu a přihlásí se, a určitě budeme rádi, když se přijdete podívat na zítřejší závod, tedy ještě jednou Beginners závod na okruhu v Monce. Takže ještě jednou děkuji, kluci, že jste přišli do studia. Díky moc a těšíme se na vás opět někdy příště. Mějte se pěkně, pěknou, příjemný zbytek neděle. Barsa. It's not just a fashion. Svět Formule CZ. Internetové zpravodajství o Formule 1 a Formule E.
získal.